tempo. Trochu rychleji, ale jestli něco chceš dostat. Pořádně. Tak, ty si ho týkej. Tak, a trošku si zacvičit, jo? Trošku si zacvičit. Tak. Čekaj. Tak, partí. Haló. Tady máme něco dobrýho. Tady. Ale musíš poslouchat ty. Tak, k noze. Pat. K noze. Tady. Tak, je to správně. K noze. Dobře. Tak, výborně. K noze. Pořádně. Hezky, ty jsi šikovný. Ano, pašák. Někým. Dávej pozor. K noze. Ne, ne, pak k noze. Pořádně. Ano, k noze. Pořádně. Ne, štěky, k noze. Ne. Tak, k noze. Hezky, hodný pejs. Tak, je to správně, ano. Bát. Lehni. Výborně, paša. Sedni. Hezky. Tichučko. Staň. Hodný. Tak, to je on. Sedni. Sedni. Hezky, hezky, k noze. Pořádně. K noze. Tak, výborně. Ne, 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 pořádně k noze. Tak, k noze. Hezky, a jdeme k noze. K noze. Hezky. K noze. Lehni. Tak, je to správně. Sedni. Pořádně. Výborně, ty jsi paša. Teď tam zobočíme za roh, abychom mohli... K noze. No, pojď, pojď, pojď. K noze. K noze. K noze. Správně. Lehni. Tak. Sedni. K noze. K noze. Sedni. Ty jsi šikovný bejsa. Výborně. Vtěkej. Zkus to ještě jednou a seď přikud. Bár, vtěkej. Výborně, tak je to správně. Hodný, to je hodný pes. K noze. Bár. Tak, asi hodný. Paša. Volno. Drž ho, drž ho, pořádně ho drž, drž ho, drž ten tvůj aport, drž ho, drž. Tak a ještě jednou, pojď, pojď, dalej to zavrk. A pojď. Tady, tady, pán. Co to je to, co to je? Ne, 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 pojď ke mně, tady pojď. Tak a pojď ke mně, honem, honem, honem. Tadíne. Drž ho, pořádně. No, pořádně, pořádně. Tak. Tak, jsi hodný. Tak. A dej pac. A druhou. Ano. A udělej panáčka. Pěkně. Ano. Tak. Tak, dávej pozor. Dokola. Pojď. Dokola.
Jdeme, jdeme, pojď. Hodí. A druhou. Tak. Výborně. Dělej up. Up. Tak, krásně. Hasky, to si hodně. Mávej. Ano, a jinou, ano, pěkně. Hezky, staň. A couvej. Couvej, couvej, výborně. A poklona. Poklona, ano, krásně. Umíš to? Válej. Jej. Hezky. A lehni. Lehni. Panečku, ty to umíš. Ty to umíš, krás. Dávej pozor. Pravá. A levá. Dívo. Krásně. No počkej, ale nemůžeš mi všechno sníst. Sedni si. Výbor. Dávej pozor. Toč. Hezky. A zpět. Krás. Pěkně. Tady. No vidíš. Tady. A sedí. A čekej. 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 Hop. A jdu. A tady. Výborně. Tady je. Hele, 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 hele. A ještě lehni. Lehni. Válej, krás. A lehni. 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 Sorry. Lehni, lehni. A čekej. A jeden plas. No, plas. No tady je, plas. Tady. A plas tady. A ještě. No vidíš, jak to hezky umíš. Parti. Pár. No co mám, dávej pozor. Leze. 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 A leze. Výborně. Krásně. A jdeme zpátky. K noze. A ještě. Leze, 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 leze. Výborně, ty jsi paša. Tak, pojď za mnou nahoru. Tak, jsem já, váš pašák.